hodnotit utkání z tvého pohledu? No, z mého pohledu, my jsme takhle gratulujeme domácím vítězství i bez šiřiny. My jsme si trošku mysleli na lepší výsledek, ale prospali jsme prostě první půlku, tam se nám nevydařila vůbec první čtvrtina, nešlo nám to v útoku a domácí navíc proměňovali, dávali jednoduchý koše, proměňovali s velkou úspěšností trojky a ať jsme se na to chystali, tak vůbec nám to, ta obrana nevycházela, dělali jsme fakt to, co jsme se domluvili, jsme neplnili, to byla chyba a v podstatě ten druhý poločas, my jsme se trošku zlepšili v útoku, ale domácí si to zkušeně povídali a zaslouženě vyhráli. Myslíte si, že mohlo hrát, protože vaši hráč nehrál, že vaši hráč to volňal Monikovědomu, že by to mohlo jít lehčeji? No, já jsem, na to jsem je upozorňoval v šatně, že sice Štěřina není, ale jako všichni kvalitní hráči hráli, jako že sice hráli v 8, ale stejně těžký utkání se hraje v 8 lidech, nebo většinou v 8-9 Haxa. A domácí tu kvalitu převedli, no a hlavně trojky, tady dáme 14 trojek, 53%, no to je peklo, že jo, to prostě. Ale my jsme tam prostě u některých jsme byli pojďte, no to také, no ale. Možná to bylo taky, že no, vypadalo to takhle chvíli, abych odpověděl na tu otázku, že se snad to Pavláci porazili sami, ale samozřejmě to i nefunguje a neplatí a domácí hráli dobře. Když to byl zápas, rád jste i bez Kuby Šiřiny zvládli velkým přehledem. No, tak já bych řekl, že to taky díky tomu hlavně, že Larry s Marťasem Jatkem byli prostě dneska, dá se říct, bezchybní. Všech 8 hráčů dalo aspoň 6 bodů, takže dá se říct, že všichni jsme byli v útoku nebezpeční. A když to srovnám se zápasem v Kolíně, tak jsme nedávali otevřené střely, úplně otevřené, a tak dneska jsme dávali ty těžké a to nám pomohlo v tom psychickém rozpoložení a hráli jsme celý zápas. Jak moc třeba s týmem zaslomalo to, že Kuba nebude hrát dneska? Byla nějaká panika nebo nebyla? To bych řekl, že panika, tak myslím si, že Buky to ocenil, že najednou hraje 32 minut, popral se s tím, samozřejmě nějaké chyby tam byly, jak jsem říkal, už Larry mu velmi mu pomohl, no, tam bych hledal ten klíč k tomu, že jsem i tam Buky mu hrál velmi dobře. Panika bych neřekl, no, tak to se prostě nedá nic dělat, to musíme se s tím porvat. A co vůbec Kubovi je? Kuba má natažené vazy v koleni, no, tak už to je lepší, tak uvidíme, jak se to bude vyvíjet. To znamená, je to absence týdnu, dvou, tři, čtyři, pět? Může to být tři dnů i tři týdnu, no, tak se uvidí, jak se to bude vyvíjet. No, tak, ty jsi říkal po utkání v Kolíně, že jste potřebovali nějakou takovou facku, že jste dostali, že snad z toho vás to nakoplo, takže vás to nakoplo? Jo, no, řekl bych, že jo, no, tak po zápase dokonce Marťas řekl, že jde to i bez něho, že to šíří, takže to skoro vypadá, jak kdyby Marťas nechtěl, aby už šířil hrál, ale to se oni se mají velmi rádi, takže se takové vtipy si sednou. Takže k tomu utkání bylo to dnes o málo faulech? No, tak my jsme snad střelili jenom 6 čestek, prostě ty fauly jsme si nějak nevytvořili, nevím, jak to říct. Každopádně tím, že tam padalo z dálky, tak taky problém nebyl. No, když to srovnal se zápasem v Kolíně, tak jsme byli úžasní na otočeném do skoku a nebyli jsme schopni trefit za tři, tak tohle zápas to bylo naopak. Mohli jsme těžké projekty, ale zase neměl téměř žádný otočení, co je naše dva největší zbraně. Lukáši, vy jste dneska naspovali do zápasu po porážce v Kolíně, navíc bez Jakuba Šiřiny. Zjistili jsme to v pátek, že Kuba má špatné koleno, takže jsme se s tím museli nějak vyrovnat, protože to je citelná ztráta. Kuba hraje v velmi dobré formě, takže my jsme se museli připravit na to, že to bude prostě bez něj a chtěli jsme zápas vyhrát, co se nám naštěstí podařilo. Říkáš připravit bez něj, ale bylo to hlavně o tobě, protože ty jsi to pozici zaujal. Řešil jsi to třeba s ním osobně nějak, jako říkal ti něco k tomu zápasu, jak bys to měl hrát? Jako? Řešili jsme to během zápasu, kdy mi hodně radil, protože jsem tam neviděl nějaké situace, co by on viděl, takže on mi radil hodně, a což mi taky pomohlo a děkuji mu za to. No, vlastně ten Kuba je tady jedničkou dal, že ty, ne že se tak ale prostě, že máš v tu jistotu, že on to odehraje a ty tam na ty minuty dneska to bylo o tom, že nebyl nikdo jiný. Tak vždycky nastupuji z lavičky, takže musel jsem... A byl jsi takhle nervózní z toho, nebo nebyl? Je tam nějaká nervozita vždycky, ale potom, když už se začne hrát, tak už to postupně opadá ta nervozita. Říkám, vždycky nastupuji z lavičky, takže to pro mě byla nová role. A jako byly tam nějaké chyby, ale důležitá je výhra. Co dneska ten zápas rozhodl podle tebe? Podle mě obrana a že Hradec netrefil otevřené trojky,
ale my jsme branili docela dobře. A až na pár výjimek, kdy jsme si nechali dát trojky od Peterky a to musíme zlepšit do příštího zápasu s Pardubicemi. Řešili jste nějakou Kolín, tu porážku v Kolíně, no tam taky jste to dobře rozehráli, vedli jste o 10 bodů a vypadalo to, že ta série vítězná bude pokračovat. Tam jsme neplnili pokyny, v té první čtvrtině to ještě šlo, ale potom vlastně jsme dělali týmové i individuální chyby, takže něco jsme si řekli na tréninku a jedeme prostě dál. Ty jsi potom odstřel po přestávce, dal jsi dneska dvě trojky, to bylo v řadě. Padla ještě taková ještě ta větší úplně na neustav v té chvíli s tebe, nebo ne? Tak já se celkově trápím s těmi trojkami, takže jsem rád, že to tam spadlo konečně a mohlo se pomoct týmu. A nevím, jestli to ze mě opadlo, protože hrám trojku a potom ztratím úplně nesmyslně balon, takže to se mi nesmí stávat, ale nervozita už potom jako nebyla. A třeba chybí ti to, že nehraješ teď vlastně buď za bečku nebo za ten nový čin, když se vlastně ty amatérské soutěže nehrají? Jo, tak já jsem ten typ hráče, který musí hrát, takže na mě to jde třeba někdy vidět, že mi ta první liga chybí. Takže určitě je to lepší, když se rozehraju v první lize, víc si věřím, ale prostě taková je situace a musím se s tím popasovat.